Hlavně na vás, abyste zlikvidovali toho hajz. ...24 hodiny do půlnoci. Tak se vzpamatuj. Nebo seš vyřízený. Tato audiokazeta obsahuje informace o všech klíčových členech organizace ČEN. Přišel a zatočil s nima, jako s nevlastníma dětma. Víte, že za posledních 90 dní bylo nalezeno 69 mrtvol? 69, čarovné číslo. 24 hodiny do půlnoci.